Komise, my bychom vám dnes rádi představili naší středoškolskou odbornou činnost, která se zabývala partizánskou skupinou Valtro. Během zpracovávání naší středoškolské odborné činnosti bylo stanoveno několik cílů, a to konkrétně zmapovat a zkontextualizovat odbojovou činnost skupiny Valtro, popsat vlastně válečné a poválečné osudy této skupiny a srovnat relevantní domácí a zahraniční literaturu zabývající se tímto tématem. Co se týče zmapování odbojové činnosti, tak první popud vlastně k tomu vytvořit nějakou odbojovou činnost v říšské župě Sudety přišel s otevřením východní fronty a tedy se vstupem Sovětského svazu do druhé světové války. Samotná činnost skupiny Valtro započala vlastně navázáním styku se sovětskými zajatci v táboře Aparatebau ve Cvikově, a to konkrétně osobami Emila Hoffmana, Waltera Hoffmana a Václava Šolce. Díky pekárně, která patřila rodině Hoffmanovým, bylo možno poskytnout stravu těmto zajatcům. Ubytování byly vlastně u rodin, které se později připojily ke skupině Valtro, nejčastěji u rodiny Kellerových a Pradových, a nebo se skrývaly v lesích. V roku 1943 začaly být akce této skupiny velmi aktivní a zaměřovaly se na přímé sabotáže průmyslových objektů a na střety s jednotkami SS. Všechny tyto akce probíhaly v úzké spolupráci se sovětskými zajatci, což je důležité zmínit, a mezi nejznámější akce patří vykolejení vlaku s válečným materiálem nebo zapálení obilného sela ve Zdislavě a také zničení továrny časových zápalnic pro letounové střely V1. Docházelo také k častým přestřelkám s jednotkami SS v okolí Ještědu. Velmi důležitými osobami pro skupinu Valtro byla také Marie Dukátová s četníkem Josefem Holečkem z Jablonec pod Ještědí, kteří zastávali ve skupině pozici informátorů. Tak vlastně ke kontextualizaci té odbojové činnosti, tak etnicky smíšená odbojová činnost, vlastně skupina Valtro se skládala převážně z německých obyvatel, nebo vlastně z Němců prostě, kteří žili v Sudetech. A byli tam také Češi teda, a také vlastně měli ty úzké vztahy s těmi sovětskými partizány. Byli nejčastěji teda politicky motivovaní, přestože vlastně někteří členové skupiny Valtro byli členy NSDAP, tak vlastně byli antifašisté a šli aktivně proti tomu režimu. A měli také četné vazby na komunistickou stranu, jelikož většina vlastně skupiny Valtro tak byla členy komunistické strany Československa, například rodina Šolcových. Dále se tedy podíváme na zapojené osoby a začneme rodinou Hoffmanových, kde nejdůležitější osobou byl určitě Walter Hoffman, po kterém se tato skupina také jmenuje. Bydlel v Kunraticích u Cvikova číslo popisné 192 a byl členem SA. Partizány zásoboval potravinami, zbraněmi a účastnil se prováděných sabotáží. Zemřel dne 19. ledna 1947 na otravu alkoholem. Zde dále máme rodinu Šolzových, kde určitě nejdůležitější osobou byl Václav Šolze, který byl členem KSČ a bydlel v Kunraticích u Cvikova číslo popisné 124. V roce 1938 byl zatčen gestapem a odveden do koncentračního tábora v Dachau, odkud byl po 8 měsících na amnestii propuštěn. Po návratu z koncentračního tábora se aktivně zapojil do skupiny a konaly se u něj partizánské schůzky. Poté máme rodinu Lajkertových. Emil Lajkert bydlel v Kunraticích u Cvikova číslo popisné 354 a povoláním byl obuvník, tudíž do skupiny dodával potraviny a spravoval obuv. Poté máme rodinu Kellerových, kde nejdůležitější osobou byl Otto Keller, který se aktivně účastnil ve skupině, a nám se podařilo zkontaktovat jeho dceru Marii Formanovou, rozenou Kellerovou, která nám jeho účast ve skupině potvrdila. Dále máme rodinu Dukátových. Marie Dukátová bydlela v Jabloném v Podještědí číslo popisné 122 a na tamním Landrátě nadvázala kontakt s Josefem Holečkem, který podával informace o různých zátazích gestapa a podobně. Poskytovala také úkryt Židům ze stráže pod Ralskem. Tady na prvním obrázku můžeme vidět Otto Kellera, jak jsem již zmiňovala, a na druhém je Walter Hoffman z Partizány. Potom máme srovnání literatury a pramenů. Z východního bloku, tak v Československu to bylo například Marie Vojtíšková a Břetislav Vojtíšek, kteří byli určitě nejpodstatnějšími autory a přispěli nejvíce do naší práce.
Poté je to také Antonín Faltis nebo Josef Král. Ze Sovětského svazu to byl major Ozerav, který také psal různé články na toto téma. Z Německé demokratické republiky Horst Epstein a poté jako jediný byl Leopold Grünwald, který nebyl z východního bloku. Dále jsme také čerpali z historických pramenů, jakožto akta skupiny Waltro, občanské legitimace, dotazníky pro antifašisty nebo osobní pozůstalost Marie Dukátové. Tak vlastně, co se nám podařilo během plnění této práce, tak se nám asi podařily všechny cíle, které byly stanoveny, takže vlastně zmapovat a kontextualizovat odbojovou činnost, porovnat vlastně tu literaturu a srovnat taky ty osudy a podívat se na ně. A co se týče dalšího výzkumu, tak určitě vlastně by se mohli v rámci regionu také zabývat dalšími odbojovými skupinami, například skupinou Adlerschicht z Hrádku nad Nisou, která měla poměrně silné spojenectví se skupinou Waltro vlastně skrze Marii Dukátovou. A tímto bychom vám poděkovali za pozornost.